Dámy a pánové, naším dalším hostem je Patrik Hartl. Patrik Hartl je režisér filmový, divadelní a taky autor a taky můj přítel a taky náš rodinný přítel, protože často spolupracuje s Ivanou Chilkovou, ale i s Janou Krauzovou. A upozorňuji, má zvláštní druh smíchu, nejde o technickou poruchu. Patrikovi je to vlastní. Ale rád bych zdůraznil, Patrik to už dělal hodně, napsal řadu her, taky je to vynikající divadelní režisér a velmi veselý člověk, což mě na něm obzvlášť těší. A teďko Patrik napsal novou knížku. Já jsem napsal knížku. Zahavý přines. Druhou. Děkuju. Tady jste se pustil, tak je to zvláštní, protože tady je napsáno malý pražský erotikon a pak další, co vidím, napínavá, vzrušující, dojemná, zábavná, překvapivá knížka a to tak, že chvílemi zapomenete i na sebe sama. Nutno jí mít doma. Ivana Chilková. Já bych mohl být až přizaražený už, ale nejsem. No, ale je pravda, že to už je druhá knížka. A co, no. Co mě, Patriku, úplně uteklo, musím se přiznat, to jsem zjistil, když jsem se trošku chystal, že dneska přijdete, že se uvidíme, že jste založil ten web? No, já jsem, když jsem napsal první knížku, prvokšampon.karel. Pardon, to musíte říct znova, protože to lidi na poprvé vůbec nechytnou. To jsou čtyři jména, že jo? No, oni byli všichni proti, aby se to tak jmenovalo. Jmenuje se to prvokšampon.karel. Karel, ano. Tam jsou hlavní postavy. Prvok, šampon, tečka, Karel. A to je o klucích, kteří jdou do krize středního věku. Ano. No a já jsem se rozhodl, že jeden z úkolů, který oni si dávají, aby neskornatěli, nebo aby už nebyli takový jako zoufalci staří, ano. Tak že se ho pokusím splnit. No a tak jsem založil web, protože jsem chtěl, aby ti čtenáři si to mohli zkusit taky. Jo. To nepochopíte, jo? Nepochopíte ten úkol, nepochopíte, pochopíte to, když přečtete tu knížku. Já jsem přeběhl nahej staroměstský náměstí, když tam byli lidi, a to z toho důvodu, abych si připadal mladší, jo? Abyste si dokázal, že nejste teda tenhle ten... Jo, že ještě ve mně je nějaký punk. No. No dobře. Tohle, já se na to těším. Já se nesmím moc smát, mě se pak zamlžejí brýle a nevím. Já se pamatuju, když jsem Patrika doporučoval jednomu televiznímu dramaturgovi, že to je vynikající režisér, což je, tak se mu neřekl nic o tom smíchu. A pamatuju se, jak se ten dramaturg tvářil, když se Patrik poprvé zasmál. Tak si mě dlouho prohlížel, koho jsem přivedl. No tak, ale já takovej smích neznám a on je krásný. No, ale dobře. Čili šlo o to přeběhnout, nebo... Ale pozor. Šlo o to překonat stud, udělat něco, co je úplně blbý. No a vy jste jako, teda přeběh no. Nahej staromák, jo? Jo. Ráno nebo v poledne? No, odpoledne asi ve dvě. Ve dvě. Když jsem měl čas, protože to se musel... ne, to se muselo zorganizovat, já jsem mezi tím točil a měl jsem prostě den volna, den tak volna. Jsem se domluvil s Krištofem Hátkem a Martinem Hofmanem, ti mě natočili. A já jsem to dal na ten web a vyzval jsem všechny čtenáře bez rozdílu pohlaví a věku. Ať si to taky... Klidně můžete. Tak, ne, já díky. Ať si to...
Ať si to zkusej, aby jako se nějak jako zjistili, jestli ještě prostě žijou. No. Yes, jo, On člověk totiž plní v životě strašně moc společenských funkcí, jo. Pořád se snaží nesklamat ostatní a vypadat tak, jak by ho ostatní chtěli vidět. A to mě stresuje ano, a to chápu. Byl můj jako takový jako vzdorovitý jako akt. Ano, akt. No. Ale druhá pravda je, že... Tak vy jste, Patriku, kromě her, který jste napsal a režíroval, a některý, myslím, i diváci znají, Klára, Bára, no tak on jich je hodně už dneska taky, že jo? My se tady podíváme, máme tady z některých, ono se nám to líp vybaví, když si ukážeme fotky, Já píšu každý rok hru. Každý rok hru, tady zrovna máme absolventa, že jo? Jo, to je Ivana v posteli s Krištofem. Já Ivanu poznám. Jo. Jo, taky, no tak můžeme dál, no. Dál? Jo, tak můžeme dál, to je všechno z absolventa, ne? Ne, to už je Madame Melville, to je Klára a Bára. Tohle je Klára a Bára, to je Sevou Holubovou, ano. A tohle poslední, to je Hlava v písku. Hlava v písku s Honzou Potěšilem. S Honzou Potěšilem, ano. Taky se tlačej, no. Ano. To je taky tak z toho. Každý rok jednu hru. No, mě to baví, protože si hrozně rád vymýšlím. Teď jste napsal Evě Holubový Hvězdu, že jo? Nebo jak jo, ne? Teď jsem napsal Hvězdu, One Man Show. Toto jsem režíroval Milana Lasicu, to bylo krásně, já jsem skoro nic nemusel dělat. Až jsem se styděl, jo. Fakt jsem se styděl. Ale oni byli tak dobří, to je půl druhé hodiny zpoždění. Ano, to bylo ano. Hezký, no. To bylo taky bychom měli říct, že vy jste ten druhý ze zakladatelů Studia 2, že jo? Je to tak, my jsme společně s Michalem Hrubým, producentem, založili teďka divadlo tady je Jana, na Václaváku. Znám Karel, že jo. To je Otevřené manželství, to byla moje první režie, to mi bylo tak 24. Ona to nebude vědět. Je 21, takže ona to nebude vědět, Eva. Já nejsem tak starý, mě je 38. No tak je to super. 24 plus 21. Proč 24 plus 21? Ne, nic, ne, dobrý. Dobrý, to... 38 minus 21, ne? Já jsem spíš na tu fantazii, jsem to nějak počítal. Ne, vidím. No já to vidím. No, ještě z čeho je tohle taky manželství? To je Otevřené manželství, tam ano. Král rezervovaný. No ale Studio 2 to je dneska, že jo, na Václavském náměstí v podstatě. Ano. A začínali jste dva a pořád vlastně jste dva. My se máme rádi, nám to vyhovuje. Na vám to vyhovuje. Děláme to divadlo s lidma, který máme rádi. A no. Proto taky s Ivanou tak často dělám. Ona je strašně jako... ona je taková jedna z nejmladších tady. Je jedna z nejmladších ženských, co znám. Jako ona je tady mladší než já, což je parádní. Tak samozřejmě to je možný, no. Já mám pocit, že jsme tak stejně starý a to je jedno, ale... A teďko tohle malý pražský erotikon, což je zvláštní oblast, kam jste se trošku, Patriku, pustil, ne? Nebo jak byste to tak charakterizoval? No, knížka o lásce určená i těm čtenářům, kteří bývají ke knížkám o lásce zpravidla nedůvěřiví. Já vám to vysvětlím, jo. Já nejsem úplně jako, že bych měl nějaký jako sexuální monstrum, jo. Strašně mám rád svoji ženu, já jsem s ní od jejich 15 a mých 16 let, to už je teďka 22. Znovu krásné, počítáme, jo. To je krásné, to je to oldschoolové práce, říkám. Tak na mě boba neutočte teďko. Ne, ale to je vyloženě štěstí, to není o ničem jiným, tam není žádný. No tak ještě jste nedohráli, ale zatím dobrý, no. A tak ona vždycky, když přijde domů, tak já jsem takový nadšený, já tak se vrtím, jo. Jsem takový taky jsem domácí typ, jo. Akorát jednou za čas mě přepadne strašně divný pocit, taková touha po pocitu zamilovanosti. Já nevím, jestli to znáte, prostě taková ta touha po tom, že chci zažít jakousi obrovskou větší lásku, než která je normální. Uh-huh. A to mě vystresovalo, protože já jsem s ní fakt rád, jo. A začal jsem přemýšlet. Tohle mávání to možná nezachrání, no. To a začal jsem přemýšlet nad tím,
co s tím ty lidi vlastně dělají? A ten Malý pražský erotikon, to je velký romantický milostný příběh o několika lidech z Prahy, kteří se potýkají právě s tou touhou po zamilovanosti. Aha. S tím, že touží po něčem větším, než co můžou v té lásce dostat a co to s nima udělá. A je to vtipný, protože já mám hrozně rád, když se lidi smějou. Ano. No hele, máme tady zajímavou nabídku, tady Eva by si chtěla zahrát. To je super, já bych začal nějakým takovým skotačením. A... Uvidíme, no. Patrik je výborný režisér a výborný autor. On je dokonce schopný vám napsat hru. To se můžeme dát Farna. I v Polsku si to tak můžeme dát. No, i v Polsku. A nebo taky Marna. Marna je taky i v Marná Polsku. Marná Farna. No. A nebo Marná Farny snaha. Ne, ale to nemyslím opravdu jenom na graci, Patrik je na tohle nebývalé zdatný. Psát herci na tělo, o tom se dneska často mluví. To já mám rád, to no, já mám ale rád. Vy to umíte, no, ale oni vždycky někdo řekne, nám to napíšu na tělo, já si vždycky říkám, ty nemáš o mém těle potuchy vůbec. Jo, to je pravda. A ono psát na tělo je speciální dovednost, ale myslím si, že vy to umíte. Ono je to spíš o tom, jaký potenciál herecký v tom člověku je. Čili člověk nepíše na tělo té osobnosti, ale na tělo tomu, co ta osobnost umí. Co je v něm, co člověka dráždí. A jak na to kouká vaše paní, na to počínání takovýho režiséra? Ona mě má vždycky, když je premiéra, tak cítím, jako že mě má radši. Jo? No, protože ona, když ty lidi se smějou, jo, nebo když reagujou a pak tleskají, tak ona je na mě jako chvilku pyšná. Tak jste... proto taky píšu dost často, aby... Abyste to krmil. Vy jste chtěl být jako komediální režisér vždycky? Já jsem napřed napsal hru, která byla vážná, bylo mi 16 let. A... Co se smějete? já nejsem tak blbý, jak se směl. Když jsem šel do Prahy, tak tatínek, když mě přijali na FAMU, tak tatínek říkal, prosím tě, Patričku, nesměj se, budeš režisér. V 16. jsem napsal hru, která se jmenovala Čekání na Kamilu a ta byla vážná, úplně vážná, jenže už na těch generálkách se strašně ty lidi, co jsme tam pozvali, strašně se smáli, ale úplně brutálně. A já jsem z toho dostal šok a tatínek říkal, když už jsi začal, musíš to dokončit, tak já jsem v takové hysterii řekl hercům, prostě dělejte furt to sami, ale bude to komedie. A oni dělali to sami, mělo to ohromný úspěch a bylo to fakt se lidi smáli. A já jsem zjistil, že když píšu vážně, tak jsem trapnej. A když píšu komedie, tak jsem taky trapnej, ale lidi to baví. Aha. Tak to dělám. No ale vy někdy velmi koncepčně pracujete s trapnem. Trapno je krásný existenciální moment, který si každý v sobě nosíme a vypovídá o člověku víc než cokoliv ostatního. No, jsem si všiml, a to mám ohromně rád i v těch inscenacích často, ano. Že trapno tam nabíde najednou a je to taková součást inscenačního konceptu. Trapno je vždy se mnou. Ale stejně, Patriku, a když jste se, takhle, když říkáte tatínek, že vám říkal, prosím tě, se tam nesměj, ale vy jste se někdy takhle musel zasmát poprvé? A to odmala. Můj syn, když se takhle rozesmál poprvé ve dvou letech, můj syn, tak to byl hukot, jo, protože to je takový malý totan, jenom... Zvláštní. Je to dědičný a my se přitom jako snažíme nadechnout a nejde to, protože jak se člověk směje, tak tam není prostor, takže on musí jako rychle to nastát, jo? Ale je to jeden z mikra. Ha,
Je to jeden z nejkrásnějších smíchů, co znám. Děkuju. Ale já miluju. Já miluju, když to je vždycky poprvé někde, kde to neznají, protože si vybavuju, jak já jsem taky zůstal. A on to malej má taky? Má to taky a je to hrozná sranda. Je to fakt prima. Je to hezký, no. Tatínek mě dneska nepochválí za ten pořad, no. Ne. No ne, a tak co? Tak hlavní je, že ten smích v sobě máte. Jak to jde ven, no to je už hezký, je jiná věc. Ono je důležitý, aby člověk, já jako čím víc třeba píšu nebo režíru nebo pracuju v tom divadle Studio 2, tak čím dál tím víc na mě je zodpovědnosti, no. A já proti tomu bojuju prostě tím, že se snažím být uvolněný a to mi dělá dobře i za cenu toho, že pak vypadám takhle. Patrik Hartl!